Eva a vítám vás na přijímacím pohovoru na místo vedoucí účetní. Posaďte se. Dala byste si něco upít? Ne, děkuji, jste velice laskavá. Dobře. Jakou jste měla cestu? Cestu bylo bez problémů. Tak to ráda slyším. Co byste mi mohla o sobě říci, například něco o vašem vzdělání a o vašich zkušenostech? Vystudovala jsem ekonomickou akademii v Recu a v rámci cvičení školení firmy jsem pracovala jako vedoucí účtárny. Dále jsem po škole 2 roky pracovala ve menší rakouské firmě jako mstová účetní. To zní velice zajímavě. Co vlastně očekáváte od naší firmy? Vaše firmy je jeden z nejlepších ve svém oboru a chtěla bych byla její součástí. Poznala jsem nové lidi a naučila se novým věcem. Výborně. Dále bych se vás chtěla zeptat, jaké jsou vaše silné stránky. Myslím, že mé silné stránky jsou spolehlivost, trpělivost a svědomitost. Já doufám, že jste také odolná vůči stresu, protože tahle pozice vyžaduje opravdu pevné nervy. Ano, s tím počítám. Myslím, že jsem člověk, který se dokáže ve stresových situacích zachovat chladnou hlavu. Tak to opravdu velice ráda slyším. Můžete mi říci, jaké jsou naopak vaše slabší stránky? Považuji se za perfekcionistu a občas jsem až příliš požádná. Vše musí mít zkrátko své místo. To zní velice zajímavě. Ještě bych se vás chtěla zeptat, jaké platové ohodnocení byste si představovala? Má představa je 35 000 korun hrubého. Tak to myslím, že nebude žádný problém, ale o tom se ještě pak budeme moct domluvit později. Měla byste na mě nějaké otázky? Ano, mám. Je hodně zájemce na tuto pozici? Ano, zájemce máme opravdu velice mnoho, ale budeme asi muset uspořádat ještě druhé kolo pohovoru, ale o tom bychom vás samozřejmě ještě potom informovali. Zajímavé, děkuji. Ráda se stalo. Já myslím, že už jsem zjistila vše, co jsem potřebovala a už vás dále nebudu trápit. Jsem ráda, že jste přišla a budu se těšit na případné další setkání. Děkuji vám za pozvání. Budu se těšit na vás telefonát. Dobře, nashledanou. Nashledanou.